Sponzorem pořadu Havlíčkobrodské minuty v rámci internetového vysílání televize HBIN jsou tiskárny Havlíčkův Brod, akciová společnost. Nejvyšším počtem porodů v roce 2016 v kraji Vysočina se může opět pyšnit nemocnice Havlíčkův Brod. Ten rok 2016 pro nás byl velice úspěšný, neboť jsme opět se u nás narodilo od něco více dětí než v tom předchozím roce. Bylo to celkem 1431 dětí. My jsme za to velice rádi, že si maminky jakoby nám takhle důvěřují, vybírají si to naši porodnici. Doufáme, že tomu bude stejně taky v letošním roce a chystáme několik změn, které snad budou velice pozitivní pro rodičky a ocení je. Nejoblíbenější jména u chlapečku byly Jan, Tomáš, Vojtěch a Jakub. A u holčiček to byly Aničky, dokonce se nám tam i Viktorky objevily, Teresky jako vždycky a Adélky. Aby se Havlíčkobrodská porodnice i v letošním roce stala nejvyhledávanějším místem, chystá hned několik novinek. My máme v plánu rekonstruovat naše porodní sály a rozšířit perinatologické centrum, které máme v naší nemocnici, takže jsme na to velice hrdí, získali jsme dotaci z Evropské unie, takže dojde ke stavebním úpravám, plus k tomu, že budou velice moderně vybaveny, bude to takové, doufáme, že velice milé překvapení pro ty maminky, že se dočkají skutečně moderního prostředí a že ty porodní boxy již budou splňovat vysoký standard nebo nadstandard jaksi českých porodnic. My s naší kamerou nebudeme u rekonstrukce porodnice chybět a přineseme vám reportáž o plánované modernizaci. Fokus Vysočina vyhlásil v závěru minulého roku další ročník soutěže Cena Zdeny Pleskačové, cena za nápad. Organizace, která se zabývá poskytováním sociální pomoci duševně nemocným, soutěž organizuje na počest zakladatelky rukodělné chráněné dílny v Havlíčkově Brodě. Zdena Pleskačová byla dlouholetá vedoucí chráněné rukodělné dílny, která vlastně uměla podporovat u lidí kreativitu a tvořivost a chuť vyrábět nové věci. A to je ta myšlenka, kterou bychom chtěli tou cenou připomenout, že i toto je důležité v životě. A jedná se tedy o cenu, která hodnotí jednak výtvarnou stránku, takže jak je ten výrobek pěkný, ale taky to, jestli je vyrobitelný v podmínkách chráněné dílny a jestli by byl třeba i úspěšný na trhu. Takže zajímají nás i vlastně, jakoby, dá se říct, užitkové vlastnosti těch věcí, zajímá nás kreativita, která se dá využít a která je zároveň vyrobitelná v chráněné dílně, takže ji mohou vyrobit lidé s postižením. Novinkou čtvrtého ročníku soutěže bylo, že o vítězném výrobku nerozhodovala porota. Budou vlastně hlasovat všichni přítomní lidé. Dneska máme tady lidi z veřejnosti, máme tady klienty, zaměstnance. Každý může vybrat výrobek, který jemu připadá jako ten nejlepší, nejnápaditější, nejhezčí. A my potom tu soutěž vyhodnotíme a vítěz dostane věcnou cenu. Jeho výrobek bude dále vyráběn v chráněné dílně a bude dále nabízen zákazníkům. V soutěži se utkalo 11 přihlášených výrobků. Vyhrál výrobek paní Čechové. Myslím, že se líbil, protože byl takový multifunkční, byl to květináč na zahradu, byl takový jako promyšlený, propracovaný a vlastně bylo vidět, že autorka si tu tvorbu i tu kreativitu užívala, vlastně ještě říkala při tom vyhlášení, co na něj ještě jako udělá lépe a jinak, tak to bylo takové, myslím si, že veselé a právě ta oslava té tvořivosti, jaká to měla být. Ani třeskutý mráz neodradil tříkrálové koledníky vyrazit do ulic a vybírat finanční příspěvky na pomoc potřebným. Na Havlíčkobrodsku odstartovala po 17. tříkrálová sbírka v pátek 6. ledna. Také letos prošli náměstím a okolními ulicemi s korunami tří králů tři ředitelé, oblastní charity, Muzea Vysočiny Havlíčkův Brod a nemocniční lékárny. Ředitelská koleda jako taková zhruba kolem těch 10 let, kdy chodí teda tři králové takhle po tom náměstí. Ředitelská tříkrálová skupina koledníků výrazně pomáhá s výší vybrané částky. Nevím, čím to je, ale vybereme jako jedna z největší množství peněz v kasičce. Já si myslím, že jsme v loni měli kolem 14 tisíc. Tak reagují lidi různě. Myslím si, že po těch několika letech je to čím dál, nebo rok od roku bych řekla, že to je lepší.
My se teda na začátku vždycky zeptáme, jestli můžeme vejít nebo nemůžeme, takže už na začátku se dozvíme. Pokud nás pustí dovnitř, tak většinou se chovají velmi vstřícně. Charita Havlíčkův Brod v pátek 13. ledna oznámila výtěžek Stříkrálové sbírky v Havlíčkově Brodě a spádových obcích. Na pomoc potřebným přispěli broďáci částkou 185 121 korun. Loni ve stejné lokalitě se vybralo 187 241 korun. Muzeum Vysočiny Havlíčkův Brod v současnosti hostí v Havlíčkově domě výstavu Labyrinthum Vitae, která přibližuje tvorbu dvou umělců žijících a tvořících v Letči nad Sázavou. Své obrazy představuje Miroslav Krofián, fotografie Jiří Hrbek. Výstava fotografií je rozdělena na dvě tematické oblasti. V prvním patře je věnována dokumentární fotce. Tohle to konkrétně vznikalo v Letči nad Sázavou ve stacionáři. A je to práce, díky tomu, že jsem to tady teď vystavoval znova a dělal jsem nějaké poznámky, tak jsem zjistil, že jsem to dělal asi 3 roky, tohleto. Konkrétně tenhle ten soubor je práce zhruba ze 3 let. No. V suterénu je pak druhá expozice. Ta se věnuje reportážní fotografii z nejrůznějších hudebních akcí. To jsou koncertové záležitosti z jazzových koncertů, který mám v podstatě jako jazzovou muziku mám rád. A co k tomu mám říct? Začal jsem to fotit možná kvůli tomu, že jsem sklerotik a když jdu na koncert, tak jsem chtěl mít jako datum a na čem jsem byl, abych si to pamatoval. Tak jsem si vždycky bral foťák, no a postupně to jako, protože zase, že jako de facto školený fotograf, se vždycky snažím tu fotku udělat co nejlepší, tak to se to takhle prostě vyvrbilo, že to je až na výstavu. Ledecký fotograf nám také přiblížil, jak se dostal k focení. Když jsem přišel z vojny, tak jsem si vybíral koníčka a měl jsem 2 typy, buď to, že si koupím motorku, tenkrát začínal trial, se tomu dneska říká, dřív se tomu říkalo šlapačky, a tak jsem si dal inzerát, scháněl jsem motorku, která se na ty šlapačky bude dát předělat, anebo jsem měl druhý typ, ten foťák, no a motorka nějak nebyla, tak jsem si koupil foťák, no. Jiří Hrbek v současnosti pracuje už pouze s digitálními přístroji a zpět k analogu by se vrátit nechtěl. Jsou možná fotografové, kteří mají tu alchymii kolem toho dělání jako rádi, ale já jsem ani v té černé komoře nikdy nebyl rád a dneska nerad sedím za počítačem, ale prostě to k tomu patří. Takže se nedá nic dělat, tak dřív jsem seděl v komoře, dneska sedím u počítače. U toho počítače je taková čistší práce a člověk ten výsledek jako víc vidí v té komoře, jako to nadržování a vyhazování spousta materiálu. Pro mě je jakoby vhodnější ten digitál. No. Společně s fotografiemi si můžete prohlédnout práci Miroslava Krofiána, který se věnuje olejomalbě, a to už od roku 1985. No, já jsem začal hodně pozdě, prakticky v tom 85. roce jsem začal jakoby malovat. To byly opravdu hrůzy. No, ale maloval jsem stále, pak chytlo mě to. Od té doby vlastně maluju pořád. Je to olejomalba, která vychází vlastně z klasické olejomalby. Ta technika vlastně je poplatná tomu, že jsem autodidakt v podstatě, i když nějaké to školení jsem absolvoval, ale prostě mě to baví a umožňuje mě to právě ta olejomalba, mě umožňuje ty obrazy vytvářet tak a dávat do nich všechno to, co tam v nich vidím a chci, aby tam bylo. Vystaveny jsou obrazy, ve kterých autor zobrazuje své myšlenky, nálady či fantazie. Tak reaguju na všechny podněty, které jsou vlastně kolem nás, to je za prvé, a za druhé, těch příběhů v hlavě nosím nespočet a vždycky si vyberu jeden a než začnu malovat, tak v podstatě vím, co na tom obraze bude a jak bude vypadat a co tam bude. To už prostě nosím v sobě a přemýšlím o tom a pak to jenom dávám na plátno, i když to trvá dost dlouho třeba. Zásadně maluju rovnou jako přímo, bez nějakých náčrtků, nějakých studií nebo něco takového. No.
A jaké obrazy vybral autor pro Havlíčkobrodskou expozici? Vzal jsem vlastně jednak ty obrazy, co mě zbyly doma, a jednak obrazy, které jsem namaloval v poslední době, a obrazy, které mě zapůjčili majitelé, kteří je mají ve svých sbírkách. Což jsem kvitoval s povděkem, protože jsem nečekal, že s pochopením to uvolnějí, že vlastně mě to poskytnou k tomu, abych tady to mohl vystavovat. Společná výstava obou ledeckých umělců je v prostorách Muzea Vysočiny otevřená do 19. února. Navštívit ji můžete každý den, kromě pondělí. Havlíčkobrodští hokejisté mají od začátku roku nového trenéra. Týmu, který aktuálně vévodí druholigové tabulce skupiny Střed, se po odchodu Aleše Totra ujal Roman Kaňkovský. Já, co mě ptali, takže říkali, že většinou se chodí do mužstva, který třeba má nějaký problémy nebo hraje dole, a že to je takový překvapivý tak, že vlastně se do prvního mužstva nebo mužstva, který je nahoře, protože já si myslím, o to první místo bude hrát ještě víc klubů. A pro mě to je zprůvod po 7 letech v technice, takže poznávám jiný kolektiv a zatím chodí sem lidi na technice, chodilo hrozně málo lidí, takže se na to těším. Premiéra novému kouči vyšla. Před domácím publikem jeho tým porazil Moravské Budějovice 5-2. V dalším kole si pak bruslaři přivezli z Písku výhru 8-5. V tabulce jim tak stále patří první příčka. Po 27 zápasech měli na kontě 57 bodů. Mladé stolní tenisty Havlíčkova Brodu navštívili před Vánocemi jejich starší kolegové, několikanásobní držitelé extraligového titulu Pavel Širuček a Tomáš Tregler. Naposledy zvedli na hlavu extraligový pohár v loňské sezóně právě v barvách Havlíčkobrodského klubu, kdy Sten Marketing HB Ostrov dovršil zlatý hattrick. Sice se tady vracím do úplně nového prostředí, trošku se tady to nic všechno změnilo, ale sem se budu vracet vždycky rád. A jsem rád, že jsme to takhle domluvili a že se tady můžu aspoň s mladýma trošku zahrát. Já nevím, kolik jim všem roku, ale znám Kubu a Matese. To vlastně, jak jsem tady hrál, tak oni vlastně začínali kluci, takže musím říct, že je jenom lepší, no. Je to asi logické a doufám, že to bude jen tak dál a vybude se tady perfektní mládežnická akademie. Momentálně trénuje v kompletně zrekonstruované tělocvičně bývalé střední zemědělské školy asi 20 nadějných hráčů. Já si myslím, že se jim daří velmi dobře. Měli jsme pár celostátních turnajů, na kterých jsme se umístili velmi solidně. Hlavně Kubík, Hisger, který nám dělal obrovskou radost, ale i ostatní kluci hráli nad svůj standard, bych řekl. Co vím, tak mladí se furt zlepšují, takže asi podmínky mají určitě úžasný a to, co tady roste, je něco neuvěřitelného. To v republice určitě není a ještě až bude ta další etapa, tak to tady bude úplně top. No. Už nyní patří Brodská hala k nejlepším v republice. Zázemí pro mladé sportovce se ale stále rozšiřuje. Přibyly nám děti, takže jsme nakoupili nějaký nový stoly, který se dají zvedat a snižovat zhruba o 13 cm na 3 různé výšky. Přepořídili jsme dalšího robota, který dětem v podstatě vrací míče. Ta technologie těch robotů je udělaná vlastně tak, že se tam dají dát velké čopy, malé čopy, vrchní rotace. Je to pro ty nejmenší absolutně super. No, trošku jsme změnili design haly, jak vidíte, tady různý plachty, každá plachta vlastně má motiv mistra republiky, kde jsme byli 3 roky po sobě, no a povedla se koupit třetina školy a buduje se tam ta etapa 2, kde bude kondiční fitko, ubytování, a kompletní zázemí jako videorozborovna, kde už jsou kamery připravené, aby se mohli těm dětem ukazovat vlastně různý rozbory, co dělají špatně a tak dále. No. A co svým svěřencům přeje šéftrenér Karol Korbel do roku 2017? Hlavně, aby byli všichni zdraví, to je moje velké přání, protože spousta dětí je nemocných a nechodí na tréninky, bohužel je nějaká epidemie, nějaká, nevím, nějaká. A tak hlavně to zdraví a potom sportovní úspěchy, aby nějaké byly zase tak, jak byly doposud.